Vítáme vás u našeho prvního dílu Amoscast podcastu a dnešním hostem je paní učitelka Dorka Flejberková, učitelka matematiky 2. stupně, třídní učitelka 8A a vítězka v soutěži nejoblíbenější učitel roku 2022. Dobrý den a děkujeme, že jste přijala naše pozvání. Dobrý den. Začneme hned otázkou, proč jste si vybrala naší školu a je to první zaměstnání, kde děláte ve škole? Tak, vybrala jsem si naší školu, teda vaší školu, ale teď už je to vlastně moje škola, docela velkou náhodou. Bývala paní zástupkyně si šla k mým rodičům vyzvednout o vánoční dárek a vlastně říkala, no, my scháníme matikářku na druhý stupeň a neučíš ty, Dorko, náhodou matiku? A já říkám, učím, ale pořád studuju. No a pokud jsme si plátli s panem ředitelem někdy v květnu a už od května bylo jasné, že Dorka nastoupí v září, jsem doškolena. Tak jo, co máte na té vaší práci nejradši? Tu pestrost v tom, že každý den je jiný, i když každý den vlastně mám to stejné, učím 4 hodiny denně matematiku, tak každý den je jiný. Každý den je jiný v tom, že žáci i já jsem v rozpoložení jiném. Není to vždycky jako první hodinu učím matiku tady a druhou hodinu tady, ale každý den je to nějak trošičku jinak posunutý, takže je to pestrost a to, že to není jenom o tom učení, ale je to o tom vztahu s žáky, s kolegyněmi, s kolegy a obecně tak všechno dohromady. Takže je to moc fajn, no. Tak jo, proč učíte teda tu matematiku, to jsme si řekli. Mm-hmm. A jak jste se k ní dostala, to jsme si vlastně taky na to odpověděli. A je třeba nějaký předmět, který byste chtěla učit ještě s tou matikou? Určitě blízko matematice má fyzika, ale fyzika mě asi nikdy nepřitahovala takovým způsobem jako právě ta matematika. Velký podíl na to, že učím matematiku, má určitě moje učitelka na střední škole, která byla dost extravagantní. Každopádně nás vlastně v celé třídě prohloubila tu lásku k matematice ještě víc. A to, co bych chtěla učit, matematice je určitě informatika. Prostě mi líbí to, jak v dnešní době se vlastně ta informatika jako směřuje, že už to není jenom o Wordu, Excelu a PowerPointu, ale je to víc něco jiného. Tak jo, u té matematiky ještě zůstaneme chvíli. Je něco, co nemáte ráda a špatně se vám to učí? Určitě to období, kdy deváťáci udělají přijímačky, což vlastně máme momentálně teďkon v devítce, udělají přijímačky, ale pořád je tam ještě nějaké procento učiva, které je důležité, aby žáci z 9. třídy měli, když jdou potom na tu střední školu, ale tím, že už vlastně mají po přijímačkách, tak je docela dost těžké je motivovat a nějakým způsobem je nastartovat tím správným způsobem, aby si něco třeba z těch témat, které už v těch přijímačkách nejsou, odnesli. Hmm. A najde se nějaký téma, který byste nejradši vyřadila z plánu, ať už školních, anebo z rámcových? Po té velké revizi vlastně toho RVP, což bylo teď někdy nedávno, si myslím, že už ty minimální požadavky jsou nastavené tak, že vlastně to, co se žáci mají odnes z té 9. třídy, už je to dostačující. Za mě už by se to podle mě škrtat úplně nemuselo, ale pořád jsou vlastně jako otázky, ano, zlepšit, přesně, no. Určitě. Nemuselo by se třeba klást důraz na nějaké jako věci tolik, jelikož to třeba není v těch přijímacích zkouškách, ale zároveň si myslím, že to prohlubuje to myšlení, jak logické, tak technické a všechno dohromady a člověk nikdy neví, co jednou bude potřebovat. Hmm. A je tady na škole něco, co se vám líbí, nebo co byste tady změnila a co se vám naopak nelíbí? Když v listopadu u nás byla Česká televize a natáčela se mnou podobný podcast, ne podcast, ale vstup do televize. To natáčela i s námi. Jo, s vámi to natáčela taky, jako s parlamentem. Tak se mě ptali na tu samou otázku, jestli bych něco změnila ve škole, kdybych mohla. A pamatuju si, a bylo to docela úsměvné, jsem říkala, že bych určitě nezačínala v 8. A ještě v listopadu to bylo to období tmy, kdy v 8 už ještě byla tma ráno. Že bych začínala třeba až na 9. A co jsem určitě zmiňovala, a to si pamatuju taky, a přijde mi to docela úsměvné teďkon, jsou automaticky stahovatelné žaluzie u nás ve škole. Protože to si pamatuju, že když jsem ze začátku začala učit, vlastně teď už to bude skoro 2 roky nazpátek, tak se mi žaluzie stáhly automaticky a já, než jsem došla dosvítit, vrátila jsem se nazpátek k tabuli, abych mohla pokračovat s výkladem dál. A žaluzie mezi tím sami vytáhly se. Takže
To bych změnila, určitě bych nedala to automatické stahování žaluzí, které mi jako... Už jsem se na to dost zvykla a už je umím i dokonce podle mě i ovládat. Vím kdy a jak. A teď momentálně učím ve třídách, kde se vlastně moc automaticky nestahují. To je pravda. Ono je docela na tom prvním stupni. S tím letím tam je problém, že se to stahuje hodně často a stahuje se to centrálně, že celá budova prostě se stáhne. Ale ten druhý stupeň je pravda, že tam se to nestahuje tolikrát. Ale ne, já mám pocit, že totiž že se oproti tomu minulému školnímu roku změnil nějaký časový Jo, a že to někdo změnil, protože je to vlastně, že jo, centrálně vedený, jak to vlastně, jak jsi to říkal, Tobiáši, a je to jako za mě lepší, anebo už je to možná o tom, že jsem se na to zvykla. To je možná taky další varianta. No, takže tak, no. Tak jo, v jaký třídě se vám nejlíp učí? Nebo kam chodíte nejradši? Takhle. Každá ta třída má něco svýho. To jo, no. Každá ta třída je na něco specifická. Až od toho, že některá třída je na tu matematiku i díky třeba těm metodám, kterým si prošla, dost jako bystrá, nebo je to i složením žáků. Já nedokážu asi osobně říct, v jaký třídě nebo do jaký třídy chodím třeba ráda, nebo jestli je nějaká třída, do které chodím nerada. Každá ta třída má prostě něco, za čím vlastně jako jdu ráda. Jestli to je od toho, že vím, že jsou ty děti empatický a člověk se s nima rád popovídá, přesto, že ty děti jsou na tu matematiku dobrý až výborný a jsou tam prostě děti, které jsou jako úspěšné v nějakých matematických soutěžích, které pořádáme ve škole. Prostě každá ta třída má nějakou jinou strukturu a podle mě je důležitý v té práci toho učitele mít to, že vlastně všechny ty třídy mám nějakým svým způsobem ráda. I když se bavím jako s ostatníma kolegyněma, anebo je to tak, tak je, samozřejmě, že občas řeknu na nějakou třídu nějakou špatnost, že tahle třída mě naštvala, tahle třída nespolupracuje, vymyslela jsem si tuhle přípravu hodiny tak a tak a tak a oni mi to celý schodili, ale pak si vždycky řeknu, no dobrý, tak prostě život jde dál a zase se snažím vymyslet něco novýho a něco dalšího, čím bych je mohla namotivovat nějakým jiným způsobem. A právě mi ta pestrost na tom druhém stupni přijde super, že není to tak jako na tom prvním stupni. Já třeba osobně se nedokážu představit, že bych učila na prvním stupni. Já už se jako taky se nedokážu představit, že bych se třeba vrátil na ten první stupeň. Tak třídu 8A a 8B, tak máte na tělocvik. A teď se nabízí teda otázka, co se vám učí líp. Co se mi učí líp. K matematice mám asi blízko i tím, že jsem matematiku vystudovala, ale ke sportu jsem vedená od malička. Tím od toho, že jsme s rodiči jezdili na kolo, s různými kamarády mě naučili lyžovat a já jsem jezdila dlouhou dobu dělat na lyžáky vlastně jako vedoucího. Tak přesto, že dělám od malička od nějakých 7 let judo, kde jsem vlastně do 15. Tomu se dostaneme. To se taky dostaneme, dobře, tak pas. Tak nic. Obě ty věci jsou dost mi jako blízké životem, svým životním stylem a obecně i vším. Ale tělocvik podle mě v dnešní době už je jako nekdyby... No prostě za mě je to takový jako hrozně těžký, protože potom, co byl vlastně covid, žáci byli 2 roky skoro zavření doma, tak nikdo k tomu sportu už nevede. Už ty sporty v dnešní době nejsou o těch, třeba sama to vidím jako v tom judu, že to není už o tom, že by tam byla i ta parta, ale už je to hodně i třeba o financích, jestli ty rodiče mají ty finance nebo nemají. No a osmáci nejradši hrají fotbal, takže máme tělocviky. Tak osmá a tak je, to je hodně fotbalová třída. My jsme dost, já mám vlastně 8A jako třídní učitel od září a to je dost fotbalová třída, prožíváme všechno, koukali jsme se na fotbal společně vlastně o nějakých hodinách, když byly hodiny, když se hrál nějaký turnaj, když se hraje něco většího, tak vlastně tam je to téma fotbalu pořád jako a řešíme to dostatečně, no. A tělocvik vedu s paní učitelkou Rybovňovou a myslím si, že spolupráce je vynikající, takže za mě tělocvik, oboje prostě má něco svýho. Tak, už jsme naťukli trochu to judo, tak, které jste teda dělala a teď ho i učíte.
a řeknete těm, co neví, v čem ten sport vlastně spočívá a jestli je náročný nějak fyzicky. Tak to je každý sport, že? To fyzicky, ale judo je podle mě dost namáhavý i na psychiku. Je to obecně jako sport, který v dnešní době se dost propaguje vlastně a je dost vidět třeba v médiích, protože vlastně teď máme nejúspěšnějšího českého judistu Lukáše Krpálka, který vlastně minulý týden nebo předminulý týden na mistrovství podle mě světa, ale teď si nejsem úplně jistá, získal druhou vlastně stříbrnou medaili a Lukáš Krpálek je dvojnásobný vlastně olympijský vítěz. A to judo tím na jednu stranu hrozně jako skvetlo, ale na druhou stranu už to ty děti nedělají přesně z toho důvodu, z kterého my jsme to dělali, když jsme to dělali jako malí, aby jsme se hejbali a dělali něco, protože judo je vlastně jako všestranný sport. A já chodím trénovat děti, jak si řekl přesně Tobiáši, tak trénuju děti u nás na Zbraslavi, protože původně pocházím ze Zbraslavy a bydlela jsem celý život s rodičema na Zbraslavi. A na základní škole prostě judo, trénuju naopak první stupeň, trénuju děti ze školky a trénuju děti z první, druhý a třetí třídy, vlastně takovou naší přípravku. No a je to, jak už jsem řekla, všestranný sport, takže není to tak, že bychom děti nutili jenom cvičit vlastně ty chvaty a cvičit nějaký ty úchopy a všechny tyhle ty věci, ale u nás dost jako na Zbraslavi tím, že už je tam dlouholetá tradice, se zakládá na té všeobecné průpravě. Takže my s dětma děláme gymnastiku, kotouly, judo kotouly děláme, snažíme se děti naučit hvězdy, přes přemety a různý tyhle ty věci, zároveň musí i chodit běhat. A vidím sama na sobě i třeba, že ty děti i na sobě, ale zároveň i na těch dětech, že za nás to bylo tak, že nás nastoupilo 15, zůstalo nás tam 10 a 10 se nás udrželo a po 5 letech dalších 5 skončilo a těch 5 to dělalo třeba dalších 10 let. Dělalo to fakt dlouho, tak teď už to tak není. Ty děti u toho ani nevydržejí zároveň a zároveň na druhou stranu ty děti už to nedělají ani na takový tý sportovní úrovni, závodní úrovni. To je to slovo, co jsem hledala. Závodní úroveň, kterou my jsme to dělali. My jsme vlastně jezdili každý víkend na nějaký závody a závodili jsme, objížděli jsme vlastně celou jako republiku, jezdili jsme na mistrovství republiky, jezdili jsme i do zahraničí, protože jsme v tu dobu, když já jsem dělala judo na závodní úrovni, byli docela úspěšný klub, ale teď ty děti je vlastně hrozně těžký motivovat, aby někam vůbec jeli. A je to i o tom, že my na to už asi taky nemáme úplně čas, který bychom tomu chtěli věnovat, ale přesto všechno je to vlastně jako ve všem. Je to tím covidem, je to prostě vším, co se stalo. Ty rodiče už na to třeba nemají tak finance, aby to mohli financovat za to, protože je vlastně ta inflace velká. Takže se to všechno propojuje a je to dost těžký. Tak, dostali jsme se na začátku nějak k tomu IT, k té informatice. A přejdeme teda na aktuální téma, a to je AI a umělá inteligence. A měly by podle vás všechny školy umožňovat žákům používat ChatGPT třeba na domácí úkoly a celkově i tu umělou inteligenci, nebo by se měla podle vás zakázat úplně? No tak teďkon vlastně otoč už je díl. Někdy v listopadu, v prosinci byl ten velký boom, jak otevřeli tu ChatGPT 3. Nebo teď si úplně nejsem jistá, kdy to bylo přesně. Ten boom tam najednou byl a jak už jsem říkala, tak prostě ta vlna toho, kam se to jako posouvá, mi přijde super, ale zároveň na druhou stranu už je to, já sama jako používám vlastně tu AI docela ne úplně málo, neříkám, že ji otevřu každý den a každý den jako si s ní dopisuju, jak kdybych to byl můj kamarád, nebo tak, ale občas, když třeba potřebuji s něčím poradit, nebo nevím, jak to správně pojmout, tak se jí ptám třeba, jak by připravila nějaký hodiny. Nebo když chci udělat procvičování a už mě fakt nenapadá, jakou formou by to mělo být, tak se jí zeptám a ona mi napíše 6-7 podbodů, co by mi navrhla. A v mnoha případech já si z toho vlastně ani nic nevyberu, nebo se nedozvím nic nového, co nevím. Ale já si myslím, že jak už to v Itálii, ale tam už to vlastně zakázali docela dávno, tak nás to asi taky čeká jednou, protože vlastně ten bod už je nastavený tak, že my už pak nemusíme dělat vůbec nic. My se teď vlastně s tím potýkáme docela v těch závěrečných pracech, že oni ty závěrečné práce sami nepíšou,
je samozřejmě určitě jako možnost Mluvíte o zjistit. těch prezentacích No PowerPointových? to taky, Anebo ale o závěrečných normálních? prácích Jo, o těch deváťáků, normálních. jo. Tak s tím jsem tam taky docela jako zápasíme, protože oni vědí z informatiky, což je úplně super, že tahle ta možnost existuje. Ale za mě na druhou stranu, já ji třeba osobně využívám právě u těch deváťáků, protože, jak jsem říkala, je hrozně těžký jako motivovat po těch přijímačkách. Takže nechávám různé věci vyhledávat, chci po nich, aby na něco přišli a snažím se jim předat nějaký know-how do toho prváku, do druháku, kdy už tam nebudou mít třeba tak zdatně učitelku jako v technických věcech a tak. Snažím se něco naučit a většina těch dětí otevře to chat GPT 3 a le vlastně vůbec nevědí, co ona po nich za a nevidí, jak si na něco mají zeptat a za B na druhou stranu vlastně nevidí, co ona jim říká. Ale mně přijde super to, že pokud člověk něčemu nerozumí, tak ten bot je vlastně nastavený tak, že vám pomůže. Když nevíte, nechápu tohleto, tak on to dokáže vysvětlit. A jakmile se ho člověk jako naučí s ním, teda využívá Nějak ho, pracovat, že pracovat, nemůže to s yes. tím člověk, že jo. Jo. Počítat, že A vždycky moje mu to dá babička, a něco já no, a moje babička dobrýho. by to asi nepoužívala, ale věřím v to, že můj táta to využívá, protože právě jako technici z ní je docela dost. Věřím v to, že ten to využívá, a nebo by to využíval. A já myslím, že to je prostě cesta. Každý se k tomu najde, že jo, Přesně, svý, jo. nějaký svůj způsob, Jo, ať už to potřebuje pracovně, nebo jo. to Jo, chce přesně tak. soukromně. Podle mě je důležitý se umět zeptat na otázky, ale tak to je zároveň i důležitý se umět zeptat v Google na otázky. Pokud člověk neumí dobře vyhledávat a napíše to jenom jako hesla, tak se nic nedozví. Ale pokud mu podkládá jako i Google ty otázky, tak je to super. Zkoušela jsem tu GPT 4, kterou má vlastně Bing, protože doučuju docela jako kluka v prváku na střední, vlastně našeho známého, a ten se v tom docela pohybuje, takže mě s tím seznámil, s tou čtyřkou, s tou GPT 4, co má Bing. A ta už se mi třeba tolik nelíbí osobně, protože ta sice nabízí ty otázky, na který by se člověk mohl dál zeptat, nebo zeptá se na nějaký téma a on to tam jako rozepíše. Ale nejsou to asi všechny ty otázky, které bych potřebovala. Takže mi to úplně nevyhovovalo. A když už potřebuju používat bota, tak používám určitě tu trojku. Zajímavý je, to udělal jeden známý youtuber, nevím, jestli ho znáte, No. Casey Neistat. Ne, neznáte? Mm-mm. Tak udělal, zkusil vlastně, nebo zadal tomu ChatGPT, aby vypracoval vlastně scénář pro video. A on následně udělal to video. A docela jako bylo tam vidět prostě, že to dělá umělá inteligence prostě. Takže říkám, někdy se to pozná v těchto Ono se to podle mě docela závěrečkách, pozná, jako pozná, často, no, jako. protože jsou tam slova, které by třeba ten žák vůbec jako nevyužil, ale zároveň na druhou stranu si myslím, že ne jako věc, která to za mě napíše, ale použít to jako ten hlavní zdroj vyhledávače, třeba potřebuji něco najít, rozhodnu se, že chci vymýšlet, nevím, něco dělám, třeba s osmiakama teď probíráme rovnice a soustředíme se jenom na nějaký typy rovnic. A třeba když už mi ta sbírka nebo ta učebnice nebo ten pracovní sešit nestačí a já chci pořád ale procvičovat dostatečně tuto tématiku nebo jako tohleto téma, tak můžu toho bota využít, ale není úplně ideální. Takže napíšu mu, chci rovnice tak a tak a tak a tak, tak on i tak přes to všechno a mi vypíše rovnice. Vypíše jich mi třeba 8 a z těch 8 třeba 3 mi nesplňují to zadání, který já chci. Takže pak ho musím ještě jako víc Prostě to namotivovat. musí Jo, člověk musí to vždycky s ním, jo. kontrolovat Není a to na to přesně tak. namotivovat, jestli Jo. si je jistý Jo. ten. Za mě jako to prostě není úplně ideální. A pokud to využívá někdo jako psaní závěrečné práce, že to udělá CTRL A CTRL C, To prostě ne to. tak to postrádá úplně logiku, ale jako na takovýto vyzobování těch jednotlivých informací, ať jsou to zdroje, ať jsou to obrázky, ať jsou to tvorby nějakých grafů nebo něco takového, nebo když potřebuje něco vysvětlit třeba do školy, že něco nechápe, tak je to super. Tak jo. Máte k tomu, co byste dodala k tomu chat GPT? Takhle by Si bylo myslím, že jsem to všechno. asi rozebrala docela Jo? dost, ale za mě prostě je to dobrý, je důležité se s tím naučit pracovat a vědět, jak to funguje. A sama asi, kdybych teď studovala nějakou školu a měla tu možnost, tak to určitě využiju.
Kdybych byla o 10 let mladší, tak to používám ve škole pořád. Ale teď tím vším, co jsem si prošla i studiem, i tím, jak pracuju, to, co dělám ve svém volném čase a tak kdybych teďkon, jako v té své pozici, měla napsat nějakou práci, tak asi to využívám prostě na ty jednotlivé úryvky a nenechám mi to napsat celou. I když znám několik lidí, kteří jako nechali tu umělou inteligenci napsat nějakou práci. Tak to by bylo k umělé inteligenci. A máme tady otázku, a to jelikož chystáme už další ročník v současné chvíli, soutěže o nejoblíbenějšího učitele roku 2023, tak se musím zeptat, jestli máte nějakou strategii, jak vyhrát tohleto kolo. Strategii určitě nemám. Musím se přiznat, že minulý rok mě to docela překvapilo, že jsem vyhrála roli nejoblíbenějšího učitele na druhém stupni, protože to byl vlastně můj první školní rok, který jsem učila. A musím se přiznat, že tento rok ani nepředpokládám, že bych vyhrála, protože pedagogický sbor naší školy se za poslední rok dost proměnil. Ale jsou to i další skvělé učitelky, které tady máme a které tady i byly přede mnou a byly tady vlastně i pro mě ten první rok, když jsem začala učit. A i když to člověk tak sleduje a baví se s ostatními žáky a kolegyněmi, tak si myslím, že prvenství jako jisté určitě nemám. Bude to zajímavý ten. Já si myslím, že to bude určitě zajímavý a určitě asi za mě teda osobně si myslím, že určitě asi žádná z nás nebude mít strategii, jako že tady budeme chodit s plakátkama a budeme říkat volte číslo 3, paní učitelka Dorka, nebo něco takového. To si myslím, že určitě jako nehrozí a nikdo. Ale možná opak je pravdou a možná nás někdo překvapí a bude tady chodit s propagačníma letáčkama. Tak a jelikož jsme tady vlastně ve školní knihovně, tak se vás zeptám na poslední otázku, a to jestli čtete něco, co čtete, anebo jestli si čtete nějaký příklady, matematické příručky, nebo tak. Skrnula bych to asi do jednoho slova. Kdyby to bylo před měsícem, kdyby jsme natáčeli tenhle podcast před měsícem, tak bych Co vám jsme řekla měli v nečtu. plánu? Což jsme měli v plánu, tak bych vám řekla zásadně, že nečtu. Před měsícem se změnila situace a byl, no to už není ani možná měsíc. A možná je to kratší doba. No a jednoho krásného dne jsem objednávala, že já mám tři ségry, tak jedna ségra bude mít teď narozeniny, tak jsem jí objednávala nějaký dárek. A objednávala jsem ho z knihkupectví a v knihkupectví vydali knížku, novou knížku, protože mám kamarádku z vysoké školy. Long story short, prostě nějaká kamarádka napsala její knížku, detektivku, kterou jsem já před, vlastně už je to rokem a půl, dostala od mámy k Vánocům a o prázdninách minulý rok jsem ji přečetla. Vydala další detektivku, to jsem si koupila. Ještě jsem dostala nějakou další knížku. No a za poslední 3 týdny už jsem přečetla skoro dvě knížky. Do knih jsem se pustila a knížky mě najednou začaly bavit a ve svém volném čase stanu ráno i před prací a přečtu si dvě, tři, čtyři knížky, ale já jsem nikdy nečetla, ani k maturitní četbu jsem vlastně nepřečetla. Takže tematicky sedíme v knihovně, ale já zásadně nečetla, teď se to zlomilo, no a v noci a před spaním si určitě žádné matematické příručky, to by až nečtu. Takže to byla naše paní učitelka matematiky a třídní učitelka 8. a paní učitelka Dorka Flejberková. Děkujeme vám, že jste se na nás dnes koukali nebo že jste nás poslouchali. Děkujeme, že jste ještě jednou přijala pozvání a mějte se hezky. Já děkuji za pozvání, doufám, že podcast bude mít úspěch, jak tenhle ten díl, tak určitě další díly, které určitě připravujete s veškerou vervou. A pokud byste měli jakýkoliv dotaz, na co jsem vám neodpověděla v podcastu, tak se určitě stavte a budu se vám snažit odpovědět. Tak jo, Tak my moc děkuji moc. děkujeme. Naschledanou.